Vážení posluchači, máme po přestávce a já jdu volat pana Jana Kačera. Takže vydržte chvilku, už se to vytáčí. Ano. Dobrý večer, pane Kačere. Jsme přímým přenosu ve vysílání Svobodného rádia. Já vám moc krát děkuju, že jste si na nás udělal čas a doufám, že se vám to, ta hodinka toho našeho povídání bude líbit. V první řadě nemá smysl, protože naši posluchači určitě znají celý váš život, protože se to probírá všude možně, tak mě by úplně jako zpočátku zajímal váš názor na to, co říkáte na současnou kulturu v České republice. To je otázka, prosím vás. Na začátku nemáte něco lehčího? Když ale ono mě to zajímá. No, přece kultura to je složitá věc. Kultura není jenom to, co se hraje na divadle, nebo co se maluje. Kultura je všechno, co jíme, jak jíme, jak se mezi sebou bavíme, v čem bydlíme, v čem jezdíme. Já si myslím, že stav životního prostředí našeho je celkem vysoký. A já si začím nemůžu stěžovat. Já si myslím, že kultuře jsme na tom celkem dobře. Co se týče kultury života, a já jsem měl spíš na mysli, protože jste režisér, herec, divadelní, filmový. Mě se spíš zajímalo váš názor na úroveň té kultury filmové, té kultury divadelní a na jednání některých těch představitelů z této kulturní fronty, abych tak řekl. Tak podívejte se, já už jsem starý pán a samozřejmě měl bych asi mít důvod nějaké kritice, ale podívejte, to je strašně těžká věc. Já si myslím, že ten náš malý státeček v tom srdci Evropy má tolik disciplín a tolik zajímavosti, že bych si na to moc jako nestěžoval. Tolik divadel, který máme třeba v Praze, kolik jaksi, hlavně kolik lidí a diváků se o to zajímá, to myslím si, že je velice ojedinělý. A kritizovat jednotlivé projevy kultury, nebo jestli se mě některé divadlo líbí víc nebo míň, to samozřejmě je možné, ale myslím si, že co se toho týče, se podívejte, kupte si třeba, nebo i to jistě víte, kupte si nějakého takového průvodce Prahou třeba, kolik různých kulturních záležitostí se nabízí, kolik koncertů se nabízí. Ale nejen to, ale kultura je přece, mezi čím chodíme, jsou tady kostely, že jsou tady krásné budovy. To všechno je kultura a já si myslím, že v tomhle smyslu jsme velice kulturní stát. Ano, v tomto smyslu jsme velice kulturní stát a máte pravdu, co se týče Prahy, tak hlavně Stará Praha a Český Krumlov, Telč a další města. Máme opravdu velmi krásné kulturní, teda historické památky. Nicméně já... Vy se mě máte na mysli, že by se mělo kritizovat, jo? Ne. Já bych chtěl slyšet váš... Já to řeknu úplně tak, jak to cítím já. Víte, já když se dívám na některé současné naše filmy anebo divadelní hry, tak protože jsme chodili do divadla poměrně často tady na Kladně, tak mimochodem bylo to divadlo, které mělo dobrý herecký ansábl, měli tam problémy, vyřešilo se to teďka vyměnila se opravdu vedení, tak věřím, že to bude výborné. Nicméně některé ty filmy, které dávají v televizi, tak já ani nemůžu, nedokoukám, nemůžu se na ně dívat, protože mi to připadá takové plitké, není tam hloubka. Když si vezmeme filmy z těch 60. let, tak to byla
to bylo úplně o něčem jiným. Nepřipadá vám to taky tak? Víte, to je taková poměrně, nevím, jak to říct, tak se to většinou říká. Já tady jsem byl účastníkem těch filmů té doby. Ano. Mám samozřejmě tendenci to taky říct. A říká, no, to bylo báječné, my jsme to dělali krásně. Teďka to ty kluci dělají už. Ale víte, ono všechno souvisí se vším. Ono, jaksi, aby člověk udělal velikánský film, k tomu taky musí žít nějakou velikánskou dobu. To není jenom tak samo o sobě, že přijdete domů a jste šikovné a máte dobrý nápad a pak jdete a nafilmujete hezký film. Vyrobit film je velmi složitá věc, je tam spousta spolupracovníků, kteří musí vnímat divadlo a svět kolem sebe velmi složitě, aby mohlo vzniknout dílo. Musíte mít herce, kteří jsou nějakým způsobem smluveny s váma. Takže ono vždycky se neurodí. A vy jste samozřejmě bylo třeba okladně. Kladno na tom bylo vždycky trošičku složitě. Protože to bylo vždycky blízko Prahy, že dobrý herců tam chtělo hrát, protože to bylo blízko od jejich rodiče, ale jak se rodiny. A potom se stávalo, že to město ztrácelo svůj význam pomalinku a že celé to divadlo pomalinku přestávalo chodit, že to divadlo nevědělo zrovna, co by mělo dělat, protože i to město se změnilo. A zrovna tak to vypadá i v těch ostatních městech té naší malé republiky. A zrovna tak je to i v jiném druhém umění. A víte, takže se stává, že některé nové věci, které se nám teďka třeba zdají, že jim moc nerozumíme, je to možná taky proto, že už nejsme úplně nejmladší. A že ty mladí chlapci a mladí holky už třeba vidějí ten svět trošku jinýma očima, kterými už nemáme tak jistý. Zase máme oproti ním tu zkušenost, protože já taky jsem už postarší, sedmdesátník, tak už taky hodně pamatuju, tak máme taky ale více zkušeností a pokud nám slouží hlava, tak vidíme, že spousta věcí by se dělat neměla. Teď na mysli třeba, vemte si, co prohlásil pan mladý herec a režisér Mádl, že by měl stát dávat každému režisérovi takové garanty, aby mohl točit filmy, jaké uzná za vhodné, bez toho, kolik diváků do kin na ty filmy přijde. No tak když tohle to řekne člověk, který by měl pracovat, protože filmaři, herci, umělci všeobecně přeci musí mít publikum, dělají tu svoji práci, říkám, je to těžká práce, ale dělají ji pro lidi. Pane kolego, co by? Tak si pozvěte Mádla a zeptejte se, jak on to myslel. Protože to víte, mladí umělci mají různé názory a je zbytečný, aby jsme se my dva teďka o tom tady bavili, když ho dohromady nevíme, co si taky myslel. A ono je to strašně složitý. Víte, protože film je tak strašně těžká a drahá záležitost, že kolikrát to, že třeba se skutečně mladý tvůrce domnívá, že má velký téma, ale nesežene peníze do začátku, takže může se stát, že to velký téma nebude nikdy natočený, protože on sežene penízky na nějakou lidovou legraci, kde se prostě farář honí se služkou a chytají se za plotem, já nevím, za sukně, tak na to třeba peníze sežene, protože to je lidová zábava, ale na nějaký třeba skutečně hluboký film se dá na začátku sehnat těžko peníze. A Mádl třeba myslel, že by to měl stát předem odhadnout a podporovat ty filmy, ale bylo by dobré mluvit o tom s ním, že jo? Kdybych se k němu dostal, tak bych se ho na to zeptal. To, co si píšte, pane Kačere. Teď nedávno jsem se zajímal, nebo četl jsem o tom, že režisér Jákl chystá natočit jeden z nejdražších filmů naší historie o Janu Žižkovi. Měl by ten rozpočet, je předem stanoven zhruba na 100 milionů korun.
ale hlavní roli svěřil americkému, teď nastupujícímu herci, který v Americe získává stále větší popularitu přes nějaké ty jejich firmy. A já se ptám, podle vašeho názoru, myslíte, samozřejmě vím, že právo každého režiséra je obsadit si film hercem, který uzná za vhodné, ale připadá mi to, já jsem takový staromilec, připadá mi to divné, aby takového člověka, jako je Jan Žižka, hrál člověk mimo naši republiku, který k tomu, k té postavě, historické postavě nemůže mít vztah, nebo se pletu, pane Kačere? A proč myslíte, že to chce? Já o tomhle nic nevím, ale je to asi proto, že on si říká, když bude hrát Jana Žižku americký herec, tak je velká naděje, že nějaký zahraniční film, no, filmový svět bude na to zvědavý a ten snímek si koupí a zaplatí. To má jediný komerční důvod. Protože už třeba za našima hranicema, možná v Polsku ještě vědí, kdo je Žižka, ale už ve Francii nemají páru, kdo je to Jan Žižka, a už v Americe vůbec nemají páru, kdo je to Žižka, budou ho vidět jako nějaký bojovník, který má jedno oko vyražený, a budou se ptát, aha, tady je nějaký geniální americký herec, který má zrovna teďka standard s nějakou herečkou, tak se na to půjdeme podívat a zaplatí za lístky. A to je právě to, co třeba snižuje ten umělecký vzestel toho filmu, ale vloudil se tam samozřejmě komerční důvod a podle mého názoru je to hloupost a já si myslím, že ten film nikdy nevznikne, ale to už je jiná věc. Pan Jáko si to možná dávno rozmyslí a já nevím, co mu imponuje na postavě Jana Žižky. Já vás strašně špatně slyším. Vy nějak vržete divně. Vy mě slyšíte dobře. Já vás slyším dobře a vy mě slyšíte špatně? Já vás slyším, jako kdybyste byl nějaký temný kopce a bylo tam nějaký krčení a kručení. Tak to nevím, že by to bylo. Já vás slyším velice dobře. Tak to je dobrý. A myslím si, a když vás slyším já tady přes mixák, tak posluchači vás slyší taky dobře. Takže hlavně, abyste mi rozuměl. Ano, rozumím. Tak to jsem rád. Vrátím se ještě k těm filmům. Paní Kanturková napsala scénář k trojdílnému filmu Jan Hus a já jsem ho viděl, velice viděl jsem ho dvakrát, celý to jsou tu trilogii. Počkejte, Jan Hus, myslíte Palach, ne? Ne, Jan Hus. Palacha teďka natočili, ale Jan Hus, to bylo to už televizi a Sklidila a ten scénář byl napsaný podle skutečných faktů, které jsou historiky popsány docela podrobně a Sklidila poměrně velkou kritiku, protože prý viděla Jana Husa podobnýma očima jako pan režisér Vávra, což byl představitel komunistické kinematografie. Já se tomu jako podivoval a můžu říct, že ta trilogie Jan Hus takže patřila z mého pohledu k těm povedenějším, k těm pěkným. Tak nevím, co na tom viděli. Jak vysvětlete, proč se jim to nelíbilo? Já jsem film podle scénáře paní Kanturkovi neviděl a musím vám říct, že mě to ani moc nevrze. Jako nějakým zvláštním způsobem, kterým já vnímám věci, na co mám jít a něco, co mě přinese jaksi vzduch, abych se na to podíval, abych se na to těšil. To znamená, že vím, kdo to točí, vím, kdo v tom hraje. Tak to se mně nestalo, takže pro mě vlastně se žádná událost neudává. A Vávrovy filmy, musím říct, že jsem je všechny viděl a tehdy jsem byl mladý kluk a měl jsem docela dobrý pocit. Víte, mě se jednou stala s panem Vávrou taková zvláštní. On chtěl natočit film o Komenském. Ano. A já nám se Komenského velmi mám rád a ano. Spoustu věcí jsem o něm četl. Znám jeho spisy a
nějakým zvláštním způsobem jsem si říkal, že je to člověk, který by mě imponoval a kterého bych si chtěl zahrát. A bylo mě jako podivu zrovna akorát tolik, kolik mělo být teda Komenským. Ano. A projevil jsem zájem, abych v tom filmu mohl hrát. A přestože jsem s panem Lavrou neměl žádný zvláštní vztah, tak se to k němu doneslo a on mě říkal, se mě pozval a říkal, já jsem ve strašné situaci. Podívejte se, Štěpánek mě umřel, Heger mě umřel. A co pak vy to můžete hrát? Jaký vy máte k tomu vztah? No, když chcete, udělal se mnou nějaké zkoušky a potom to dal panu Chudíkovi, který byl Slovák, mluvil sice snaživě, ale nemluvil česky. Ano. A Vávra byl přesvědčený, že takhle on vidí tu figuru a tak si to natočil. A mě to do dneška mrzelo, ale když jsem pak ten film viděl a viděl jsem, že je nepovedený, tak jsem si nakonec rád, že jsem to nehrál. A zrovna tak se vám může stát, že se těšíte na něco, máte nějakou představu, jdete na to a pak jste zklamaný. Takže ono vždycky záleží na síle toho uměleckého obrazu a jak se to potom podaří, to už nezáleží jenom na naší vnitřní snadě. Vy jste hrál krásnou roli ve filmu o těch křižácích. Jak jste se k tomu dostal? To jste byl osloven, nebo jste taky projevil zájem? Myslím, že to byl pan Vláčil. Podívejte, my jsme pana Vláčila obdivovali, protože Vláčil byl několik let starší než my. My jsme obdivovali jeho práci, jeho kulturu, jeho výtvarné vidění. A já jsem si přál tajně, aby mě Vláčil do něčeho obsadil, ale vůbec jsem nedoufal, ale jsem nevěděl, co on chystá. Ale jednou přišel k nám divadla na představení a rozhlížel se tam a já jsem se mu taky snažil jako poskytnout veškeré informace o kolezi a Leherty. A on asi za týden přišel a říkal, kamarádičku, Vladimír Jaromír napsal takový scénář a tam jsou dva chlapy, jeden je hodný a jeden je zlej. A víš, ono to vlastně vypadá, že jsou to věci, že to je vlastně lidská osobnost. Lidi jsou vždycky takový jedna tvář je příjemná, jedna třeba není. A já bych chtěl, aby tyhle dva herce, tyhle dva bývají figury, aby hrál jeden herec a chtěl bych, aby to hrál ty. Já mě přepadla taková naděje, že bych najednou uvláčil a hrál a dokonce dvě role najednou. A hrozně jsem se na to těšil, ale on za týden přišel a řekl, víš kamaráde, ono by to bylo těžké, protože když ty dva spolu mluví, tak by se to muselo dělat na dvakrát a ne. A neznáš náhodou nějakého herce, který by byl neokoukaný, jak ho znám. Když jsem přišel z Ostravy, Petr Čepek, fantastický kluk. Když jsem ho představil a on řekl, prosím tě, Petr Čepek, teď ten vypadá jako maďarský jún, co by on uděl rád českýho mladého kluka, jak říkal, je to báječný herec. Seznámili se a za 14 dní byli si do sebe zamilovaný a Vláč si říkal, to je prima, co mě poradil, no jo, ale kdo bude hrát toho druhýho? Říkal Františku, já jsem původně měl hrát oba dva a teďka nemám rád žádnýho. A říkal, no jo, ale přece ty nemůžeš hrát toho asketického. Já jsem byl tady takový oplácanej. Říkal Františku, když mi tu roli dáš, tak já 10 kilo zhubnu. A on mě to nevěřil a já jsem teda udělal všecko pro to a skutečně jsem asi za 3 neděle zhubnu a on mi tu roli dal a já jsem dneška na to jsem šťastný, protože pro mě tahle ta práce s Františkem i s tím Petrem byla nádherná. Vlastně jsem se tím zázrakem stal. Rytíře má, líbí se mi to do teďka. Mně taky můžu říct, že my ho máme ten film na CDčku a čas od času si ho pustím, protože je to opravdu skvělý film, jako ostatně filmy pana Vláčila. A teď mě zajímalo, pane Kačere, jaká byla vaše, řekl bych, životní role
Nebyla to náhodou role v Janě Érové spolu s Martou Vančurovou? Tak to byla vlastně první taková velká role. Vlastně to byl první seriál, když to vemete, to mělo 3 díly. Ano. Tak to vlastně bylo poprvé, co něco takového v České televizi vzniklo. Bylo to úplně vlastně na začátku a bylo to tak na tak obyčejným principu udělané, bez techniky, a Marta byla zázrak. Marta byla geniální herečka a měla vlastně, ona měla velký vliv na to, že ten film tak zaujal, protože ten její zjev a ta intenzita, ta se tam to hrála, ta měla obrovský, měla velikánský vliv na všechny. Takže to byla první taková velká role. Potom já jsem měl samozřejmě rád filmy pana Šorma, první jsem každý den Odvahu a Návrat ztraceného syna. A potom ten Vláčinu film, a to už pomalinko stačí, že? On člověk toho nemusí udělat moc. Ale to jsou filmy pořádně. Ale pane Kačere, to jsou opravdu filmy, o kterých jsme se bavili, nezapomenutelný. Protože vy jste zmínil Martu Vančurovou, já nejsem žádný divadelní kritik ani znalec, ale já jsem paní Vančurovou měl strašně moc rád jako herečku a líbila se mi i v tom filmu Den pro mou lásku, který jsem viděl jenom jednou a pak už jsem neměl sílu ho vidět, ale teď se zeptám, je pravda, já to tak viděl, Marta Vančurová měla snad nejkrásnější smutné oči z našich hereček. Ona hrála těma očima tak nádherně. Aspoň tak já jsem to vnímal tehdy. Co vy se jí znal? Nebo znáte? Ne, znáte. Já myslím, znal, když se natáčeli ty filmy, tak jaká ona byla? Jak na vás působila? Já už jsem vám to říkal, že to byla skvělá herečka, ale ty její oči vyjadrovaly asi to, že měla uvnitř nějaký bohatství, který těma očima dávala na jeho. Protože u herce, speciálně u filmového herce, jsou oči to nejsilnější, co má. A film má taky jednu zvláštní vlastnost, pane kolego, a to je, že film se nedá obelhat. Ve filmu nemůžete předstírat. Můžete předstírat, když ta figura předstírá, ale vy sám, když chcete skutečně něco říct, tak ta kamera vás přistihne při jakékoliv lži. A právě proto taky ta Marta toho moc nenatočila, protože byla nekompromisní a brala strašně málo práce. Si brala, ano, málo. Aby za ní mohla stát. No. Málo točila, ano, málo točila. Já jsem právě si vždycky říkal, co zatím je, proč je tak skvělá herečka tak málo obsazovaná. Nicméně vrátíme se k vám. Jak se vám točily třeba filmy takové ty humornější, jako Agent VC4 a tohle, tyhle ty věci? To byl úplně jiný žánr, než na jaký jsem byl od Jana Kačera zvyklý. Tak já jsem takovýhle film točil jenom jeden. A zrovna tenhle to se jmenoval. A ten jsem točil zrovna právě, protože kameraman byl ten František Úzrych, který s náma točil předtím Údolí včel a přišel za mnou a říkal, pojď se mnou točit takový legrační film. A já jsem nechtěl, protože já jsem nikdy žádnou Bondovku neviděl a jsem najednou měl točit parodii na Bonda. Mě se to nezdálo seriózně. Ale Uldřich byl velký kamarád a velký kamarád byl jistý práci a tak jsem s tím nakonec souhlasil a musím říct, že já jsem nebyl moc šťastný při natáčení toho filmu a dokonce jak se dá, tak účast na tom filmu zapírám. Ale lidi naopak jsou rádi. Ano, já taky, mně se ten film, proto jsem se na něj vzpomněl, protože se mi taky líbil, bylo to parodie na Bondovky, protože ty parodie, ty Bondovky, to jsou sami o sobě parodie, tak jsem byl zvědavý a líbilo se mi to a líbil se mi i ta postava Jana Kačera. No tak vidíte, kdyby bývali mě znali a pozvali mě, tak jsem mohl tam ty všelijaký fešáky trhnout, no ale já si myslím, že by se to neviděl nikdo v cizině a
Neviděl. No, já myslím, taky byla velká výhoda, že naši judisti tehdy se stali akademickými mistry světa, takže já jsem k ním chodil trénovat různý ty zápasnický chvaty a oni mě učili, aby se hezky prál, no tak tam všechno je jejich zásluhou, jsem byl takový nedobytnej. No, no já jsem si taky říkal, jak jste se to naučil, no tak teď to vím. Jste na to. Další taková věc. Můžete nám říct, se kterým režisérem nebo s kolegou jste nejraději pracoval? A nebo v kterém divadle jste nejraději působil? Protože vím o tom, že jste jezdil z Ostravy do Prahy, měl jste Prahu zakázanou, bylo to něco strašného. Obdivoval jsem vaši ženu, protože když jsou ti manželé roztažení, tak je to opravdu velmi, velmi nemilé. Takže v kterém divadle jste působil nejraději? Já jsem byl šťastný v činoherním klubu, což bylo divadlo, který vlastně se bylo 10 let a bylo to krásné divadlo, nejmenší snad, který v Praze kdy bylo. Bylo tam spousta báječných lidí, všichni, co tam byli, se jeden druhý vážili. Byli jsme všichni kamarádi a to, co se tam dělo, se dalo strašně těžko překonat, takže pro mě divadelko tohohle typu bylo báječný. Potom jsem teda takovým zvláštním způsobem byl 9 roků v Ostravě. Musím říct, že to nebylo příjemné, protože jsem tam musel jezdit a musel jsem tam být sám, ale jinak to město a to divadlo v tom městě bylo velice příjemné, byli tam báječný lidi, z nich řada již se postupně velmi proslavila. A já jsem měl Ostravu rád a mám ji dát do dneška. A musím říct, že když jsem já poprvé do Ostravy přijel, tak tam bylo jedno divadýlko a to druhé bylo takový jako slaboučký. A teďka je ta Ostrava pomalu po Praze největším divadelním střediskem. Jsou tam ty divadla 4 a já mám dokonce takový dojem, že i to, že jsem tam nějakou dobu byl, ne, že by to byla moje zásluha, ale myslím si, že jsem pro to Ostravu taky něco udělal, takže i tam jsem se měl velmi co dobře. A potom, kdykoliv jsem kdekoliv pracoval, tak jsem se snažil, abych tu práci neodbejval. Když do ty práce vložíte svou intenzitu nějakou a svou píli, tak se stane, že se k vám lidi přidají a začnou se třeba i oni vlastně k vám chovat dobře. A musím říct, že jsem neměl větší problémy v žádném divadle, kde jsem byl. Ono taky, tam musí být srdíčko a vy jste vždycky to srdíčko tam měl vidět v těch rolích. No a teďka mě doktoři říkají, že mám zvětšené srdce, ale že to není velká výhoda, že tam zároveň mám takový šelesty a že musím dávat pozor, takže ona to není vždycky výhoda mít to velikánský srdce. A když ho teda velký máte, tak ho musíte taky ošetřovat. Takže já to tady s váma sedím v klidu a dávám pozor, abych ho nerozčíhla, abyste mi nedával moc složitý otázky. Nebudu dávat, nebojte. Tady máme SMS-ku od naší posluchačky Aleny. Já ji přečtu, je to otázka na vás. Dobrý večer, pane Kapale a pane Kačere. Jaký názor máte, pane Kačere, na kulturu slova v dnešní době v televizi, v divadlech a filmech? A jak se díváte na zavádění anglických slov do naší mluvy? Pane Kačere, paní Alena vám děkuje za vaše herecké umění a odpověď a mně děkuje za zajímavý pořad. Paní Aleno, děkujeme. Tak, pane Kačere, co říkáte na tu kulturu slova v dnešní době v televizi, ve filmech, na divadlech? Paní Aleno, jaká je kultura slova v normálním lidském životě, který vás obklopuje? Máte dojem, že tam, kam vy chodíte, že všude se mluví krásnou češtinou, že nejsou vulgarizmy nikde, že se ženský nehádají, že chlapi, když přijdou domů, tak nejsou zprostý. To víte, samozřejmě profesní povinnosti lidí, kteří se zajímají a živí se kulturou, ať už v divadle, v televizi nebo ve filmu, mají asi nějakou si povinnost tu češtinu říkat hezky a krásně, ale
ona ta čeština má svůj život, to je taky živá věc a ona taky chytá různý příměsy. Chytá samozřejmě, jako je kdysi chytala od němčiny, tak je potom začala chytat od Ruska, potom trošku od Slovenska. No a teď to začíná zase chytat od Anglie. A nemůžu říct, že by se mi to líbilo a spíš musím říct, že se mi to nelíbí, ale těžko se tomu dá zabránit. To je jako, když pramenitá voda teče nějakým potůčkem, kde zrovna není čisto, tak ta voda se zabarví, nebo když si děláte čistou limonádu a měl jste v tom hrníčku šťávu, tak ta šťáva zabarví i ten pramínek té čisté vody. Tak to je problém. Já mám v televizi speciálně s jedním panem redaktorem problémy, který má strašlivý otevřený okály a který mluví vlastně, že má všechny tóny otevřený. Je to strašně snažilý člověk, ale já ho nemůžu poslouchat a nechápu, že mu to někdo, nejen, že mu to neříkne, ale že se prostě nesnaží to odstranit, ale to jsou velké problémy. A taková ta krásná čeština původní, která byla vlastně v tyhle ty zemi vlastně vymyšlená. Víte, já rychle občas takhle slyším třeba názvy různých ryb, nebo květin, nebo takový ty drobnosti, na který člověk celý život třeba ani nepomyslí, jak se najednou krásně jmenujou. A říkám si, kde se tyhle nádherný jména vzaly? Kdo je vymyslel v době, ještě když tady pan Jungmann a tyhle ty naši osmouditele češtiny, kde to vzali takový názvy nádherný. A to ho pořád obdivuju. Když dávám smetán, nebo já nevím, rolníčky, to jsou, kde jsou ty křtitelničky těchto jmen, jak říká Halas. A mimochodem, když máte ráda češtinu, tak si přečtěte Halasovo. Já se tam vrátím a to je taková krásná modlitevní knížka češtiny a přijde vám to jistě důhu a budete ráda. Byla to povinná četba, když jsem chodil na gymnázium. Halas a já se tam vrátím. Jak jste se díval třeba na češtinu pana Vančury? No tak Vančurova čeština je nádherná. A mě to fascinovalo. Já jsem taky první inscenaci, kterou jsem dělal v Národním divadle, dělal dramatizaci Pekaře Jana Marlova. Ano. A já myslím, jedna z nejkrásnějších českých knížek. A vůbec ten osud Vančurův a osud Marhovů jako by se spojovali a já si myslím, že Vančura jako tvůrce, nemyslím jenom jazyk, ale tvůrce, který jazyk vyšperkoval do tyhle ty podoby, že patří k největším, který jsme měli. Nezdá se vám, že se na něj jaksi zapomíná teď? Já když jsem se nedávno přesně na Jana Marhoula ptal mojí vnučky, její 30, tak vůbec nevěděla, kdo to zaprvé Ladislav Vančura byl a kdo co napsal, co do toho, vůbec to neznají dnešní mladí už. A jak je to možné, pane dědečku, že jste to své vnučce nikdy neřekl? Já jsem jí to říkal, ale já jsem jí to říkal, pane Kačere, ale ona už na to zapomněla. Já jsem jí to říkal, když byla malá, ona už je teďka vdaná, už mi taky pořídila pravnoučka, takže na to zapomněla. O tom jsem právě chtěl mluvit. Vidíte, to je, my kolikrát říkáme, stěžujeme si, že naše děti a naši vnuci něco neznají, ale my jsme jim to pravděpodobně málo naléhavě říkali. Já nevím, tak já slyším každou chvíli takové stížnosti, jak ty naše děti to všechno nedělají a to neumějí a že nečtou. A pak se vždycky zamyslím a říkám si, no tak jsem asi málo intenzivní a málo jsem se jim věnoval, nebo nedostatečně, no tak musím ho být pokorné a být tiše. Víte, ono to je tou elektronikou.
Já mám rád knížky, hodně jsem čtu, četl vždycky, to mám po svém otcovi, ten mě to naučil, čtu neustále, jak mám volný čas, a moje dcery jsem k tomu vedl a ty čtou strašně moc. A vnuci a vnučky, ty už k tomu, k té knížce, ten vztah nemají, i když já jsem jim to tam do těch hlaviček, když byly malé, tak jsem jim to vtloukal. Já jsem jim ukazoval knížky, četl jsem jim ty dětské, všechno. A dnes jsou dospělí všichni, docela úspěšní. A když řeknu, proč si nepřečtou nějakou krásnou knížku, tak oni řekli, dědo, dej to mám všechno na netu a na telefonu. A já si myslím, že to je ochuzení života, pane Kačere. No to zůstaneme při tom. Každý si může ho... S tímhle už nic nenaděláme. Nenaděláme, bohužel. Teď by mě zajímala ještě další taková záležitost. Jestli pak, jak se vám líbí ty protesty především těch umělců proti našemu prezidentovi Miloši Zemanovi, který byl přece zvolen většinou národa, který se dostavil k volbám. Já to nechápu, proč jsou taková nenávist a takový neuznání vůle národa. Jak to vidíte, pane Kačerevi? Víte, tohle je složitý. Já si myslím, že člověk, který si neváží svého prezidenta, ať už má k němu osobně jakýkoliv vztah, je to, jako by se nevážil do jistý měry své rodiny. Já nechci, že prezident je něco na úrovni našeho táty, ale něco na tom je. A já jsem s panem Zemanem byl 2 roky v parlamentě. Já si ho pamatuju jako velice inteligentního člověka s geniální paměti. Možná, že jsem mohl mít k němu některé výhrady. Jistý samozřejmě je to egocentrik, jako každý velký člověk. Myslí především samozřejmě sám sebe vidí a má jistě nějaký vlastnost, který třeba nejsou příliš jemený, ale já si ho vážím a jakýkoliv sprostý odsudky, které se na jeho hlavu vedou, mě připadají tak banální a v podstatě osvědčují ty, kteří to dělají. Když je někdo sprostý na někoho, no tak hod má ve svým ve svý složení svý osoby z prostatu. Takže já si myslím, že já to nemám rád a já jsem se v tomhle smyslu několikrát vyjádřil a platím v podstatě za takového příznivce a levičáka a všechny možné špatné přívlastky, které se jaksi dají hodit, tak mě házejí na hlavu, ale mě je to jedno, já si Zemana vážím. Já taky, abych se vám přiznal, já se ho taky vážím, znám ho taky osobně, několikrát jsem s ním jednal, dokonce dělal nějaké materiály a taky k němu mám některé výhrady, ale na druhou stranu například bývalý prezident Václav Klaus nebyl můj šálek kávy, ale přitom bych si nikdy nedovolil se vůči prezidentu České republiky, byť nebyl volen přímo. Ten byl volen parlamentem, ale bych si to nedovolil, protože je to před nejvyšší představitel státu a kdybych na něj nějakým způsobem ho špinil, tak de facto budu špinit vlastní národ, vlastní stát. Takže co říkáte na toho pana Hudku, prosím vás? Tak to je především mizerná básnička, já bych se o tom nerad šířil. Tak je to slaboučky, no. Tak se nějak nedaří se vždycky. No. No, tak já nevím, já mám vůči panu Hudkovi velké výhrady, už jenom kvůli tomu, jak napadá Jarka Nohavicu, který ho naopak, na rozdíl od pana Hudky, já považuji za českýho barda, který dokáže vyprodat ohromné sály, všechno. Jeho písničky mají hloubku, jeho texty jsou skvělý. Jak vnímáte pana Jarka Nohavicu?
počkejte, vy jste se teďka dostal na takový pole, že mě chcete drážit nějakýma hodnoticema, já bych nerad. Ne, takhle, jestli se vám líbí nebo ne, já ho nechci hodnotit, jestli se vám líbí nebo nelíbí. No, Nohavice se mi velmi líbí. A dokonce znám jeho osud. Jsem letoucí v Severomoravském kraji. Právě. Takže pana Nohavicu a jeho trápení znám blízko. A to některé jeho písničky mě velmi dojímají. Já mám pocit, že je to skvělý básník a dobrý zpěvák. Děkuji, máme stejný názor a to jsem chtěl právě slyšet. Váš názor na Jarka Nohavicu nehodnotit. Jenom nám tady se bavíme o tom, jak se díváme na svět. Protože já jsem kdysi prohlásil, když chtěli ode mě, abych autory nechal autorizovat svůj článek prezidentem Klausem, tak jsem prohlásil, to bylo už těsně před tím jeho koncem volebního druhého období, tak jsem řekl, že už jsem ve věku, kdy nemám ani politické, ani profesní ambice, že si můžu dovolit psát pravdu, tudíž, že ten materiál bude napsán tak, jak jsme ho udělali, a za druhé, že mě uráží, když mi to někdo chce kontrolovat. Takže právě koukám na, já osobně na ten svět koukám už trošku z nadhledu, no a vy, jak vidím, taky. Proto jsem se ptal na vaše názory. Další taková věc, mám tady další dotaz na vás, pane Kačere. Dobrý večer, vážení pánové, dovolte mi srdečně pozdravit a poděkovat panu Kačerovi za pěkné povídání i celoživotní dílo. Vídat ho a také třeba slyšet jeho komentář i u dokumentů nebo četbu a podobně, to je podsta. Opravdu se klaním a přeji zejména zdraví. Rozčilovat bych se nechtěl, ale takové věci, co předvedla scéna v Brně v kauze vaše násilí, v kuse vaše násilí, naše násilí, co si myslíte o takové sprostotě a ubohosti? Děkuji a ve velké úctě ještě jednou zdravím Jirka z Pardubic. Jirka z Pardubic mě udělal velikánskou radost, protože já nedaleko Pardubicem se narodil a Pardubice několikrát mě doslova zachránili život. Tam byla báječná nemocnice, kde já jsem jako malý několikrát byl. A když slyším slovo Pardubice, tak přímo roztaju blahem. A i to, jak měl ten dotaz toho Jirky. Jirka, ano, Jirka. Docela hezkou češtinu. A víte, o tom dílku, který jsem neviděl a o kterém se už toho tolik namluvila, já mám prostě dojem, že to bylo mizerně na udělané divadlo. A jestli tam zrovna se to dotklo tentokrát banality, že si vzali jako symbol postavu Krista, nebo mě ani tak nedráždí. Mě urážilo mě to, že to je mizerný a že se kolem toho udělá prostě takováhle bublina, že režisér, který možná má třetí řadou úroveň, který pochází z někde z místa, kde divadlo je na daleko slabší úrovni, než třeba v Praze. A myslel jsem, pozveme, aby nás tady učil modernímu divadlu. To mě na tom štve víc. Protože kdyby to bylo silný, tak by to nepotřebovalo takhle banální a odporný představy a odporné fotografie. To, který se vlastně jenom jedná. Mě to moc nezajímá a neměli bychom se o to moc šířit, protože přesně tohle to totiž ten člověk chtěl. Chtěl, aby na sebe upozornil, aby se o tom mluvilo, aby on tím pádem se stal známým, protože to, co říká o světě, to je tak banální, že to nestojí za zmínku. Máte pravdu, ale ono v těch debatách vůbec jméno toho režiséra nepadá. Abych se vám přiznal, tak já jsem... Ale padá. On se jmenuje tak, že my to těžko můžeme hláskovat, protože je to takový to srdský stoj, je to takhle. A to nemá cenu si pamatovat. Já si ho nepamatuju, abych se vám přiznal. No, tak buďte rád. Protože já jsem tu hru samozřejmě neviděl, ani bych na ní nešel. A já jsem ji považoval za, jak říkala moje babička,
která, to by vás mohlo zajímat. Víte co, nemluvme o tom. Nejlepší uděláme, když se od toho odvrátíme. No, jsou takový český pořekadla. Čím více v něčem vrtáš, tím víc to mrdí. Ano, jasný. Nechme to být. Dobře. Jo. Zeptám se vás na jinou záležitost. Jak vnímáte, už jsme se bavili o těch protestech proti prezidentu Zemanovi, které já odsuzuju, a stejně tak odsuzuju to chování vůči premiéru Babišovi. Znova opakuji, nejsem rád, že premiérem je Andrej Babiš, protože jeho především zahraniční politiku neberu. Ale je to člověk, který vyhrál volby. A přesto jsou tady strany, které chtějí, aspoň já to tak vidím a ptám se na váš názor, jestli to nevidíte jinak, který chtějí popřít výsledky demokratických voleb, že na něj tak útočí. No tak zatím demokracie mimo jiné je o tom, že demokracie je souborem různých demokratických stran, které usilují o to, aby měli pravdu oni a ne ten jejich soupeř. Čili pokud je tenhle ten boj jaksi v tom parlamentním duchu, tak nic proti tomu. On, Babiš se taky celkem dovede bránit a je poměrně ostrý. Já mám mimo jiné dceru, která je soudkyně, která už několikrát soudila pana Babiše pro jeho prosté výroky a ona tak soudila i ty, kteří tomu Babišovi ty prosté výroky opláceli. Takže já to mám ještě takhle doma a dívám se na to i z hlediska práva. Ona rozlišuje tyhle ty útoky, pokud jsou jaksi politické rovině a pokud jsou na ty parlamentní straně, no tak jsou přípustní a jinak je to lidská zprostota, jako všecko jiné. Když je někdo zprostý a potřebuje být zprostý na druhýho, no tak je to jeho vlastnost. Jinak já si myslím, že takový čestný politický boj, to je docela zábavný, ale mimo jiné, podívejte se, jak dlouho to trvalo, než se u nás ustavila vláda, kolik to bylo trápení, kolik hodin a popsaného papíru. Teďka vládnou a je ticho po pěšině, nikdo si jich nevšímá. Protože ono v podstatě, ta naše iluze, že nám pořád musí někdo železnou rukou vládnout, je taky pěkná pitomost. Společnost, která je založená na trošku na poctivosti, teď ona se do jisté míry řídí sama. To pak myslíte, že nějaký ministerský předseda třeba řídí Škodovku na Dovoleslavskou, nebo nějaký velký podnik, že skutečně čeká na to, co na to řekne Babiš. Prostě teď je to jenom taková hra. My bychom měli usilovat o to, aby jsme v čele našeho státu měli poctivé slušné lidi, to jo, ale kdybychom se zase měli třepat hrůzou, co se zase stane, co nám zase zakážou, jestli nebudeme smět kouřit a jestli nebudeme muset chodit čůrat jenom na prkínko. No to je přece jedno. Lidský život, každý člověk má povinnost být poctivý sám ke svému životu a k tomu, že žije vedle někoho, koho respektuje. A ta vláda má tak jako vlídně přihlížet a zabránit tomu nejhoršímu. Když je právě ta vláda nevládla, protože to trvalo rekordně dlouho, tak bylo někteří politici nebo respektive komentátoři prohlašovali a já jim dávám za pravdu, že když ta vláda nevládne, tak je to vlastně dobře, protože nemůže nic zkazit. A přesně... No vidíte to, ale bych to mě asi neposlouchal. Já jsem nic jiného neříkal. No právě, jo. Takže jste nebyl sám, kdo tohle to říká, protože ty vlády opravdu jsou jenom jakoby figurky. Nicméně oni můžou, ty poslanci mohou ovlivňovat. A vy jste tady zmiňoval to kouření. Já nevím, jestli jste kuřák, nebo já jsem kuřák, ale co mě vadí, mě třeba vůbec nevadilo, když jsem šel do restaurace, kde se ještě před tím zákazem nesmělo kouřit, protože si to majitel ve svém vlastním domě, tu restauraci, kterou provozoval, nepřál. Já jsem to respektoval.
ale vadí mě, že se nařizuje soukromým vlastníkům a podnikatelům, co ve svých vlastních podnicích a nemovitostech smějí a nesmějí. Že půjdete do nějaké strany, která bude mít ve svém programu boj proti zákazu kouření, nebo budete za svým poslancem a budete se dohávat svých občanských práv. Já jsem celoživotně nekuřák, moje žena kouří 60 denně a žijeme spolu 60 let celkem docela dobrý pohodě. Čili musíme jenom bojovat správně za svá lidská práva. No, o to ta demokracie je. No. Já se o to snažím, protože... Ale nesnažíte. Ale snažím. Jenom takhle nadáváte, ale žádný strany Kačere, aby nebylo kouření. Pane Kačere, já tady mám skoro každý týden nějakého poslance. Nebo senátora. Nebo no politika. Tak vidíte. No a vidíte, kouříte? Kouřím. A on? Někteří ano, někteří ne. No tak vidíte, no tak... No. Co jsme tím řešili. Ne, já jenom říkám, že mě vadí, že se... Že se... Dobře, mě je to úplně jasný, co vám vadí. Už to nerozbírejme. Ne, mě nevadí to nekouření, mě vadí to, že nařizují, já co vím. Mají doma dělat, to, já co nemají. To vím. Pane kolego, já vím, co vám vadí, to vadí všem kuřákům úplně stejně. Já žiju na své světě a slyším každý den, co vadí kuřákům. Nemůžete mi to opakovat. Já to vím. Já teď nevolím za kuřáky, tenhle to je názor tří majitelů, známých majitelů restaurací a hospod ve svých vlastních objektech, který se rozčilují. Dobře. Že jim nařizují, co smějí. Další věc, která by mě zajímala, váš, jak se díváte na to, co se děje v západní Evropě, pane Kačere, na ta videa, která nám chodí z toho, co se tam děje a to, co se... Jako počkejte, se, co máte na mysli. Mám na mysli tu migrační vlnu. Tu migrační vlnu. Ježišmarja, to se děje v západní Evropě. To se děje snad po celém světě, ne? No, v západní Evropě je to teď úplně nejhorší, bych řekl. No, to, pane, promiňte, že teďka jsem takový protivnej, ale je to proto, že už se blíží ten konec a teďka na závěr tohohle debatování my máme takové závažné otázky. Prostě ten svět je v pohybu a ty chudáci, kteří žijou někde, kde nemají co do huby, že nemají čistou vodu, že jedí trávu, že je tam někdo masakruje a vidět, oni si televizi, kterou si tam každý koupí, vidějí, jak se žije v Evropě, jak si tady žijeme v báječných autech, jak pořádáme mistrovství světa ve sportovní gymnastice nebo v atletice nebo ve fotbalu, kolik platí jedno to, že kopne do balónu. Zatímco jejich děti jsou chudáci a oni chtějí mít podíl na světovým bohatství. Samozřejmě. Hrnou se prostě hlava nehlava za tím, aby se jim vedlo dobře. A navíc samozřejmě jsou využívaný takovýma lidma, který je splnou nějakou teorii, která je protilidská, tak táhnou a chtějí se mít dobře. A Evropa samozřejmě jako každý, kdo je bohatý, se tomu brání. No. A na jednu stranu je to pochopitelné, že se tomu brání, a na druhou stranu to si, že by před vaším domem najednou stála rodina s pěti dětma, který mají hlad a natahují vám ručičky a vy byste jim přihřel branku a dal byste jim chleba. Pane je Kačere, to strašný problém. Vy jste viděl ty děti. A je to problém a neměli bychom to teďka takhle tím... Vy jste, pane Kačere, vy jste viděl ty migranty, jak utíkají s dětmi a s ženami? To je minimum. To je to, že jsem je viděl. To je minimum. Cože? To je minimum. Většinou jsou to mladí, svalnatí, udělaní kluci. No, to jak to víte? Protože to vidím na... zaprvé na vlastní oči, když jsem tam byl. Protože vidíte to, co vám chce samozřejmě ten prostředek zvolit.
vám nechtě, abyste je viděl, tak to samozřejmě do toho do ty televize nepustí, když to dělali. Abyste měl tenhle ten dojem, který teďka máte, že se všichni tady přijdou, aby nám tady vyloukali oči a no, možná, že to taky je, samozřejmě v tom zmatku takhle to bude. Ale nesmí to být zase tak důvěřivý. To, co nám ukazují, není obraz světa objektivní. Každý nám ukazuje to, co nám chce ukázat. Kdo nám to ukazuje? Televize? No. Ta to neukazuje. To jsou lidi, taky, kteří no. to natáčejí na videa a dávají to na sítě. A ti lidi... Čili vy byste se nikoho nepustil, jo? Já to říkám jinak. Já bych sem pustil opravdu ty, kteří potřebují pomoc. A jak byste to poznal, pane? Velice jednoduše. Za prvé, velice jednoduše, je to popsáno v mnoha materiálech, které o tom píší daleko chytřejší lidi. Jsou lidé, kteří jsou opravdu postiženi válkou. Ti neutíkají do Evropy. Ti nejsou sem posíláni. Ti lidé, kteří potřebují pomoc, ty děti hladovějící, ty ženy a staří lidé, ty jsou v táborech. Teď děláte chybu. My jste se mě pozval, aby jsme si spolu povídali a teďka vlastně povídáte, co vy si myslíte. No, nedělejme to, já s tímhle nesouhlasím. Je to strašivý problém a já se prostě bojím. Bojím se toho, že když nebudeme mít soucit s nikým, nebude mít nikdo soucit s náma. A to je vážná věc. To je vážná věc. Soucit s těmi, který si soucit. Dobře. Pane Kačere, na závěr našeho povídání bychom se mohli dotknout ještě jedné věci a to je a zase se k tomu musím vrátit, protože už jsem se chtěl zeptat už dřív. Co říkáte úrovni novinářské češtiny psaného slova? Ti lidé no, tak... snad neumějí česky. Ty se neučili češtinu. Mnozí z nich. Ale jo. Já nevím, že jsme zase... Podívejte se, jedna taková zásada řečnictví. Když vím, co chci říct, řeknu to vždycky správně. Čili jestliže někdo píše špatnou češtinou, je to možná proto, že on neumí přesně napsat, co chce říct. Živí se psaním, ale zrovna nemá nápad. No tak prostě veme kousek ty češtiny, veme nějaký jadírko a teď kolem toho upolujete nějakou hlavačku, dá to do novin, aby se tím uživil. Ale ten, kdo chce něco podstatného říct, tak většinou to napsat umí. Mám několik novinářů, kteří píšou brilantní češtinu. Ano, několik novinářů, ano, několik novinářů taky ne. No, taky ne, ano. To už tak bývá. To už tak bývá. V životě to tak bývá. Taky jsou na světě hezký ženský a šeredný ženský a jsou na světě chytrý chlapy a hlupý chlapy a tak už ho ten svět je sestavený, no. Takže, pane Kačere, já vám děkuju, že jste si na mě udělal čas, že jsme si povídali. Já vím, že jsem vám pokaždé nenahrál do noty, ale takovej už jsem já rejpal a proto dělám to, co dělám. A jinak jsem velice rád, že jste si na nás udělal čas a děkuji vám a půjdu vám doufám, že... To je moc hezky. To jste řekl krásně. Tak jsem rád, že jsem si na vás udělal čas. To jste na mě říkal. To nebylo novinářský obrat. To jste měl říct, že jste si mě udělal čas na mě. A vy jste to tak krásně obrátil. Ne, takže že jste si vy, zaplovat. Že jste si, pane Kačere, vy na nás, tedy na nás v rádiu a naše posluchače udělal čas. Ale vy jste to řekl právě obráceně. To jsem řekl asi blbě. A já si to pustím se záznamu schválně, jestli jsem to tak blbě řekl. Abyste viděl, jak je to těžký, sám, kdo vrhá na někoho láto, sám bývá potřísněn. Tak někdy bývá. Dobře, tak jo. Pane Kačere, mějte se hezky a díky vám. Posluchači mají trochu zábavu, aby jsme nebyli pořád jenom tak vážní, jo? Ano, mějte se hezky. Naschle. Ano, naschle. Takže, vážení posluchači, to byl dnešní pořad s panem Janem Kačerem.